Ahoj a já vás vítám u dalšího videa a tentokrát to bude takový retro video, takový vzpomínky na vlastně moje dětství a chci vám ukázat, co jsem tady našla za poklady, protože to je super, tak se s váma chci o to podělit. Tak čím začneme? Tak třeba touhle hrou. Tuhle hru měla sousedka, kamarádka. A my jsme k ní chodili a hrozně jsme se tam, nechci jít dolů, mi tady s tím třeseš. A hrozně jsme se tam o to jakoby prali, já někdo to znáte, to byl jakoby jen počkej. A tam byl vlk a tam vlastně ono se to leskne. A chytali se ty slepičky, pouštěli dolů vajíčka a vy jste museli chytat do košičku ty vajíčka. To bylo super, a tohle už je v takovém horším stavu. To jsme našli u babičky. Takže to je vlastně po Ondrovo tátovi. Takže to bylo výborné, škoda, že jakoby to nejde dát, že bychom to zkusili si zahrát. Pak ještě tam byla tahle hra. To bylo taky dobrý. Ale já už si přesně nepamatuju, co to dělalo. Tam nějaká chaloupka listí, nějaký jakoby na hřbitově, myslím, ty strašidla, už fakt nevím. Protože tam taky nejsou baterky a já jsem jí zrovna tuhle nesehnala. Pak klasika, že jo, rybička. To měl každý kluk v kapse a i holka. A my jsme si hlavně v létě na chatě jsme si vyřezávali lodičky z kůry. To mi bavilo. Takže to byla rybička. To je dobrý. A pak tohle. Jestli to znáte, tam se takhle koukalo. A tam je normálně 3D pohádka. Nekecám. Jo, a takhle se s tím hnulo. Tady vždycky bylo jako Káča chce ženicha. A je tam normálně jakoby čert a Káča v lese. No má 3D prostě. Ty micino. Jo, tady je chaloupka. U ní je princezna. No prostě je to hustý. To je škoda, že vám tohle můžu jako natočit. Prostě fakt je to 3D. A tady vždycky byl jako úpisy, jo, takhle se tam dával ten kotouč. Matěj s loupežníkem, úpisy čertu v mlín, Káča chce ženicha, nabídka, pekelné svody u poustevníka. Jo, ono to, já nevím, takhle proti světlu možná uvidíte, že opravdu jsou tam jako obrázky. Jo, jestli to uvidíte. Prostě fakt jako bomba. Já jsem měla to vlastně byl obal na to. Made in Čechoslovakají. No. Tohle je zrovna Čertův mlýn pohádka. Čertův mlýn první díl, Zvířátka a Petroští. Čertův mlýn dvě. Zvířátka a Petroští o popelce, ta byla nejlepší. A Mořský car. A opravdu to prostě, to bylo prostě úžasný. No, skop. Pět, jo, takhle jste do toho koukali, takhle jste se hejbali, posouvali jste si to kolečko. Teď klasika, Tetris, na tom jsme neskutečně ujížděli, na tom jsme strávili tolik času, ale ten funguje, že do něj dám baterky, k němu mám i baterky. A ten teda funguje ještě, ten je jako hustý, to bylo úžasné. A teď, škoda, že nemám ten můj původní, ale Walkman, jo. Ten už je hodně jako taky zničený. To byl můj druhý Walkman. Jo. Děcka, kdo to nezná, jsem se dala kazeta, samozřejmě sluchátka, že jo, baterky, to bylo furt baterky. Jo, trošku za prášku, jste si to dali za pásek třeba. Takovou letíhu jsme my tahali, jo. Vy teď máte MP3, takže to byl Walkman. A předtím byl ještě větší, tenhle byl veliký fakt jen jako ta kazeta. Předtím bývalo ještě, byl třeba červený, já měla červený. Takže byl ještě o takovýhle kus, byl takhle větší. A to byla tíha, to byla krabice. A to jsme tahali a prostě jsme byli strašně dobrý, jako no. To jsme měli Walkmana. No a pak už byli, že jo, diskmeni. A tady se přidával zvuk. Tadyhle měl už i jako display. Jo. A čeká, už ani nějak se to otvíralo. Někde to bylo.
Jo, a když jste to odevřeli, dali tam CEDO, kde se dávaly baterky, jinak k tomu byla i do sítě, k tomu Walkmanu to nebylo. Normálně takhle jsme frajeřili, měli jsme to takhle u pasu, sluchátka, jo. Takže my jsme tahali takovýhle velký krávy. Vy dneska máte MP3 nebo telefon rovnou u sebe, že? Jo. Ale prostě je to skvělý, když na to zaspomínáte. Takže to byly takový poklady, co jsem tady našla, takový retro hračky. A kdo na to vzpomínáte, tak mi napište schválně, jestli jste to taky měli doma. Tohle to prostě, to je prostě... Fakt to byl můj tenkrát hrozně dárek, z kterého jsem měla hroznou radost. Ale já nevím, kolik mi bylo. 8, nevím. A určitě to jako bylo i jako sehnat, to si myslím, v té době. Jo, to fakt bylo super. Takže jsem si tady prohlídla pohádky. Walkmana si pouště nebudu, ale možná si potom dám ten Tetris. Ten funguje. Tak jo, tak to bylo jen taky videjčko. Komentujte, pište, sdílejte, lajkujte, koukněte se na Facebook. Je tam teď nová stránka Evy Keke, teprve ji zakládám, snažím se tam, jo, takže, ale něco už tam je. Je tam i nová zvídavá otázka, teď připravuju pro vás další zvídavou otázku. To bude paní Holubová. A jinak doufám, že vás tohle video trošku bavilo, takže budu ráda, když mi třeba napíšete a koukněte na ten Facebook a sledujte Evíkovo zvídavou otázku. Mějte se krásně a u dalšího videa se budu zase těšit. Tak ahoj!